Český divadelní, televizní a filmový herec Marek Lambora nepochází z herecké rodiny, ale herectví se stalo jeho vysněnou kariérou už v útlém věku. Odmala byl ve škole považován za třídního šaška. Studoval gymnázium, poté hudebně dramatický obor na pražské konzervatoři. Od roku 2015 ve svých 19 letech debutoval rolí Roméa v divadelní hře Romeo a Julie v divadle na Vinohradech. V roce 2020 získal popularitu hlavní rolí milionáře Janka Linharta v seriálu Slunečná. Následně se objevil ve dvou filmových pohádkách, a to Zakleté pírko a Princezna zakletá v čase. Rolí slavného rockera Andrého ve filmu Ubal a zmiz se zase o něco více prosadil a ukázal, jaké herecké dovednosti v sobě skrývá. Dáme hvězdný ročník? No strašně nás to somalo. Já mám nějak dost. Celá Praha je podkopaná tunelama, který spojují vietnamský večerky, mezi kterýma tam běhají s těma svýma stínítkama na hlavě a nosí naší vymazlenou trávu. Fíl je v tom vybrat přiměřený kus papírku. Pak to tam najemno nadrtit. Najemno? Pak už to stačí jenom líznout. Odtrhnout. No je hotovo. Tady co mám, to je naprosto bezpečný. Zase chystáš nějaký šmelo. Jak jako jestli to je kvalitní? Vole, v Tibetu to hulej niši na osvícení. Vole, přes čáru. Prachy, prachy, prachy. Překurtuje mu patek, prdeli, bude končit kolena. Jo, budeš končit kolenama. Na tebe je rasista každej, no třídí barevný flašky od průhodnej. Máš to u mě. Jasně jsme si řekli malý kšefty, jenom na doporučení. Jsme nenápadní, držíme se přes zdi. Je to naprosto bezpečné. Bikiny na pláži. Bikiny v karavanu. Vrčínka v karavanu. Vrčínka na pláži. A žádný kouření, jo? Máš to ve smlouvě. Ti seru na prachy, když ty seš na kámoše. Tady seš na Žižkově. Tady seš úplný hojno. Takový střední výslachový standard. Dužané. Posrané Žižkov. Ty vole. Takový čuklutičko. Já už nenávidím násilí. Ještě pořád je tu Hegeš. A na ní jsem malem zapomněl. Prodáme ten největší pytel tý nejlepší trávy, kterou kde tohle město hulilo a máme vystaráno. A co kdyby jsme se na to vysrali a šli radši na falafel. Jaký vole falafel? To je snad turecky, ne? Marek Lambora je nejen oblíbeným hercem, ale má za sebou i sportovní úspěchy. Byl mistrem republiky v karate a umístil se i v první desítce na mistrovství Evropy. V současnosti se tomuto sportu ale už nevěnuje. Zároveň ale prozrazuje, že se v poslední době začal znovu věnovat bojovým sportům, konkrétně thajskému boxu. Tato volnočasová aktivita je pro něj teď největším odpočinkem. Marek se stal velmi obsazovaným mladým hercem této generace a svou oblibu k tomuto druhu sportu může využít v nové řadě specialistů, kde se zhostil role nového kapitána. Postava Matěje pochází z policejní rodiny, měl těžké dětství a v době dospívání žil dost na hraně. Jistou dávku nezávislosti i nepřizpůsobivosti si sebou přináší i do nového působiště. Pro Marka se jedná o výraznou změnu, neboť si poprvé zahraje policistu a v rámci natáčení seriálu ho čeká i celá řada akčních scén, na které se podle svého vyjádření velmi těší. V tomto roce si také zahrál roli kněze v seriálu Půlnoční zpověď. Jako farář Albert však koná jen dobro a pro své farníky dělá mnohem více, než by musel. Stejně tak pro ty nejbezbranější pacienty v nemocnici, kam dochází se svými modlitbami a pamlsky, které umí trochu zmírnit jejich bolest a utrpení. Jen pro svou sestru Stelu nemá smilování. Je tomu tak proto, že se z jeho pohledu dopustila před mnoha lety vraždy
když se rozhodla jít na potrat. Její důvody nikdy neuznal. A tak má v této věci jasno. Markovi se projekt líbil, jelikož se jednalo o zvláštního kněze, kterého by málo kdo čekal. Měl mít dlouhé vousy, ale protože do toho točil jiný projekt, tak to nešlo. Byly mu stmaveny vlasy, chtěli ho udělat staršího a zároveň temnějšího. Přiznává, že se to povedlo. Uprostřed noci se odhalují tajemství. Co tady chceš? Vyspovídat se. Mariana Krausová, profesionální influencerka. Je mrtvá. Strašlivý zločin je spojil dohromady, ale nic není takové, jak se na první pohled může zdát. On je kněz a ona psycholožka, hledající rozhřešení. Nic se nedá vrátit. Byla to obyčejná vražda. Chápete? To případně za mě. Mělo mi dojít, že se něco děje. A co chceš po mně? Jste další na řadě, nebojte se? Ne. Mám tě moc ráda, Brášku. Já tebe taky. Detektivní seriál Půlnoční zpověď. Marek se ve svých letech dokázal vymanit ze šuplíku herců ze seriálu pro ženy a ukázal, že se rozhodně nestratí ani v náročnější tvorbě. Navíc se z něj stal docela pohledný muž a tak se neustále spekuluje, zda už si jeho srdce získala nějaká slečna. Marek si ale umí chránit soukromí a tak se v poslední době žádná milostná aféra neobjevila. V minulosti měl románek se Šárkou Vaculíkovou, ale ani sympatická herečka si srdce Marka nezískala. Další kráskou, která byla s hercem spojována, je modelka Andrea Bezděková. Ani tento vztah však nebyl trvalkou, přestože Andrea prokázala svou schopnost zvládat adrenalinové situace, které Marek má rád. Poměrně dlouho se spekulovalo o jeho vztahu se Sandrou Rychlíkovou, ale ani jeden z dvojice se k tomu nikdy nevyjádřil. Na svých sociálních sítích ale sdíleli fotografie, které naznačily, že spolu tráví volno. Snímky z Paříže od Eiffelovy věže a poté od moře, což informuje o romantické dovolené. Oba mlží, ale jsou spolu. Oba sice tvrdí, že si chtějí své soukromí hlídat, nehodlají se k tomu vyjadřovat ani nic přiznávat, ale také se svěřili, že jsou šťastní. Zatloukání jednoduše nikam nevede. Nový pár je evidentně spokojený. Stále níž.
Opět